šaty ti moc slušejí. Myslíš? Konečně budete mít s Martinem čas pro sebe, viď? Po tak dlouhý době. To jo. Prosím tě, dáš to nahoru na skříň. Já jsem normálně nervózní. Jsme nebyli na rande skoro rok. No. Vlastně od té doby, co máme Elinku. Hlavně nedělej moc dostupnou. A do 9 doma, holčičko. Mami. Tak já se jdu rozloučit s Elinkou. Eli, my už teda půjdeme. Eli. Elinko, my půjdeme s tátou ven, ale za chvíli se zase vrátíme. Ano? A ty tady s Macíkem povídáte babičku. A nebudete zlobit. Ano? Macíku, nebudete zlobit. Dobře. Tak pa. Mami. Ježišmarja, vy už jste tady, jo? No. Kolik je, prosím tě? Asi 11:15. Tak co? Byla na tebe hodná? Jo, všechno je pořád. A po nás se teda neptala. Buď ráda, holčičko. Podívej se, když ty jsi byla malá, tak já jsem se od tebe nemohla hnout ani na metr. A Elinka si vůbec nevšimla, že tady nejste. Buď ráda. Asi máš pravdu, mami. Thank you.
Elinko. Elinko. Tak. Na. Hezky papej. Eli, no tak nehltej, kde tě bude potom bolet bříško? No tak Eliško. Kde mám tu růžovou sukni jako na baletku? No, to si dneska vzít nemůžeš. Já ji budu muset nejdřív vyprat, ona je špinavá z té oslavy. Ale já ji Eli! Eli! No, se nemůžeš takhle vztekat! Elinko, tak si tu sukinku můžeš vzít zítra, ano? Ano? Tak pojď, Eli. Eli! Eli, počkej! Ještě baťůžek! Tak pojď. Já sama! Tak dobře. Tak jednu ty a druhou maminka, ano? Ne. Ukaž nožičku. Já sama! Eli. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Ahoj, Elinko. Všechno v pořádku? Jo, jenom takový trochu hektičtější ráno. No a jak jste to zvládli ten minulý týden? Dělo se pak ještě něco? Ani ne. Dobrý. Naschledanou. Dobrý den. Dobrý den. Tak, co ty jablčné kroužky, to máš ráda, vy? Dáme si? A ještě něco vybereme. Uděláme si dneska hezký večer, jo? I s tatínkem, jo? Zlatíčko můj. Tak co vybereme ještě? Vybírej. Třeba tátovi ty pistácie. Je to všechno? Ano, ano. Hotově nebo kartou? Hotově. 628. Ano. Asi kartou. Ahoj. Ahoj, zlato. Tak co? Jak to dopadlo? Už máš pojednání. Dobrý. Co pak dělají moje holky? Jo, dobrý.
se děje? Já vím, že tobě tyhle scény nedělá, ale ráno mi zase rozbila nádobí. Já ji nechci obviňovat, ale našla jsem v kabelce střepy. Proč by ti dávala do kabelky střepy? Jano, poslouchej se, jsi paranoidní. Když nám ji dávali do péče, říkali, že to bude těžký, ale zkus jí trochu pochopit a přiblížit se jí. Já nejsem paranoidní. Tohle se mnou dělá vždycky. Zítra přijedu a proberem to, jo. Promiň, já na tohle teď nemám čas. Jdeme s kolegama na večeři. Ale dej mi ještě vědět, jak to celý dopadlo, dobře? Jasně. Tak ahoj. Paní Švanová, měli jsme tady další incident s Elinkou. Po obídku se zase počurala a nenechala nás ji ani převléknout. Tentokrát ten záchvat trval téměř půl hodiny a kdyby tady byla jen jedna paní učitelka, tak nevím, jak to zvládneme. Zároveň jsem tady v šatničce našla věci, které Elinka nejspíš vzala ostatním dětem a tohle bude zřejmě vaše. Já se omlouvám. Já už to nezvládám. Paní učitelko, já jsem vyzkoušela všechno. Všechno. Já jsem věděla, že to s Elinkou nebude jednoduchý, ale je to horší a horší. Já to nedávám, já. Omlouvám se. Možná bych věděla o někom, kdo by vám pomohl. Paní Švanová, vaše dcera trpí poruchou vztahové vazby. Podle toho mála, co o rodičích víme, je zřejmé, že Ela byla týraná, zanedbávaná. Biologičtí rodiče se jí pravděpodobně věnovali především v momentě, kdy se negativně projevovala. Ona v podstatě pouze dodržuje nálepku, že si nezaslouží lásku. Seženeme terapeuta, který vás naučí, jak se k dítěti chovat. Jediné, co je potřeba, aby od vás Ela cítila bezpodmínečnou lásku. Tím pádem se vám otevře a začne vám věřit. Zvládneme to. Eli, miláčku, prosím, pojď ke mně, pojď. Elinko.